vítáme se, zdravíme se. Je pořád ještě 23. června 2024 a my se hrabeme z pustiny do civilization, kámo. A někde tady chceme vyvenčit pejsky a tak. A chci říct, že kamarádi, že musím vzpomenout na Aleše Bejra. Já jsem sliboval, že budu ho zmiňovat častěji. Aleši, zdravíme tě. Teď, co jsi vyvedl, tak jsem zaznamenal po dlouhý době. Já mám starostí strašně moc, tak já jsem rád, že jsem rád, tak já nemůžu to sledovat všecko. Ale teď jsem zaregistroval, že ses převlíkl opět do paruky a vplížil ses na Clash. A to jsem byl posranej smíchy opět. Kámo, ty seš král, hele. Ty seš normálně král. Ty seš král téhle republiky. Protože takovouhle píčovinu fakt nikdo nemůže udělat, hele. Já jsem normálně mrtvej, ty vole. Samozřejmě, Aleš, skvěle si zařídil popularitu a zviditelnil se. A to on ani nemá zapotřebí, protože už je vedoucí toho Red Face a už tam má plno těch bizárů přetažených a je v tom slušný bordel už a řekl bych, že už se to i vyrovnává, protože já teda pokud bych chtěl prdel a bizár, tak půjdu radši na Bejra než na Clash. Já už se na Clash vůbec nedívám. Jestli něco někdy zaregistruju na Facebooku nebo tak Aleše a jeho zvěřence a zalajkuju tam. Ale musím říct, že opravdu, když jsem ho viděl zase po té odmlce, v té paruce, jak ho zase vyvádí, jak ho tam loví ti sekuriťáci. A řeklo by se, že to vlastně Aleš nemá zapotřebí, když je dneska majitelem toho Red Face. A on stejně udělá takovouhle píčovinu. Já prostě ho miluju, hele, zdravím tě, Aleši, ty vole. Seš borec, že jsi to zase rozhrábl a udělal zase ostudu v tom Clashi. Máme tě rádi, zdravíme tě s pejskama, ahoj, Aleši Bejre. Zdravíme tě do Pardubic, čauky. Zdárky, sralky, do Pardubic.